provázíme ženy na cestě k přirozenému porodu. Naším cílem je předávat ženám informace, díky kterým prožijí klidný a přirozený porod v respektujícím prostředí. Způsob, jakým žena prožije své těhotenství a porod, má zásadní vliv na dítě a celý jeho život. Pozitivně ovlivňuje také matku a její schopnost láskyplného mateřství. Věříme, že jemné zrození šetrné k tělu i psychice matky i dítěte umožňuje jejich dokonalé spojení a spolupráci. Vytvořili jsme jedinečný vzdělávací program, založený na našich zkušenostech a vědomostech. Kurz vychází z hypnoporodních technik a je maximálně přizpůsobený českému prostředí, českým ženám a jejich požadavkům. Důraz klade také na roli otce a fungování rodiny jako celku. Předporodní kurzy zpřístupňujeme také zdravotníkům. Naším záměrem je, aby ženy rodily v bezpečném a respektujícím prostředí, kde se jim dostane bezvýhradné podpory a porozumění. Jsme otevřené spolupráci s porodnicemi. Dokážeme pomoci s tolik potřebnou změnou v přístupu k těhotné a rodící ženě. Přístupu, který je v zahraničí standardem. Fandíme porodům bez zbytečných zásahů, práci porodních asistentek a důl, respektujícím lékařům, vzniku porodních domů a především rodinám. Jsme přesvědčené, že šťastné, láskyplné porody jsou základem zdravých vztahů a šťastné, vyrovnané společnosti.